se v daleké budoucnosti bude hovořit o 20. století, na Giegera se myslet bude, pronesl kdysi na adresu tohoto výtvarníka režisér Oliver Stone. H.R. Giger je jedním z nejznámějších surrealistických malířů 20. století a již přes 30 let vůdčím představitelem proudu fantastic art. Jeho jedinečný styl malby a hlavně motivy jeho biomechanických obrazů a plastik mu vynesly nesmrtelnou slávu, kterou se řadí mezi takové velikány, jakými jsou Salvador Dalí nebo Hieronymus Bosch. Giger je mezi širokou veřejností znám asi nejvíce jako autor legendárního vetřelce z filmu Ridleyho Scotta. Jeho originální nápady společně s konstrukční zručností Karla Rambaldiho dali vzniknout jedinečné vesmírné kreatuře, z jejíhož potenciálu si půjčují autoři filmů dodnes. Sám Giger byl v roce 1980 za práci na filmu Vetřelec oceněn Oscarem. Tento dnes 64-letý umělec žije ve švýcarském Cirichu ve svém ateliéru a na zámku v Grier nedaleko Bernu, kde otevřel vlastní galerii disponující většinou jeho obrazů a plastik. Natočit dokument o současné tvorbě tohoto velkého tvůrce nabízí i jedinečnou možnost nahlédnout do jeho fascinujícího světa.